strana O, prázdný čtvere, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš. Tak pustíme se do práce, co zde budeme dělat. Aha, zase budeme roznášet dopisy. Tak to vememe po pořádku. První dopis je červený, beru si červenou pastelku. Kam ho mám zanést? Mám ho zanést do domu číslo 5 takže si najdu dům číslo 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Nakreslím kolečko a napíši číslo. Další. Modrá pastelka a ta mi poslouží, abych zanesl dopis do čísla 0. Tak to je hned na začátku. Kroužek a číslo. Zelená pastelka, dům číslo 4, 0, 1, 2, 3, 4. Ani jsem to nemusel počítat, protože vím, že čtyřka je před pětkou. Dům číslo 1 dostane také dopis, to je i hned za nulou. A růžový dopis dostanou do trojky. Tak to náky nemusím počítat, to je před čtyřkou. Bezva. Takže jsem roznesl všechny dopisy. Vy to dokážete stejně rychle a stejně správně.